Adámkovo vinařství z obce Višňové na Znojemsku. Vína s vinětou ozdobenou portrétem Jana z Nepomuku si získávají stále větší oblibu u náročných zákazníků z Moravy i Čech. A děje se tak proto, že toto soukromé rodinné vinařství vsadilo na kvalitu, ve které se snoubí osvědčené vinařské tradice s nejmodernější technologií. Vinařství obhospodařuje 5 hektarů vlastních vinic a pro svou produkci nakupuje hrozny z dalších viničných tratí, zejména z oblasti Dolních Kounic, kde se tradičně daří modrým odrůdám. Zatímco větší producenti nakupují již sesbírané hrozny či dokonce vylisované šťávy, Adámkovi si hrozny od svých dodavatelů sesbírávají sami a po celý rok kontrolují stav a péči o hrozny i celou vinici. Zejména proto, aby nedocházelo k přetěžování hlav a tím ke snížení kvality a cukernatosti hroznů. Zpracování hroznů a školení vína již probíhá v rodinném vinařství a sklípku v obci Višňové na Znojemsku. Sem také po celý rok míří skupinky i jednotlivci, aby ochutnali jeden či spíše více vzorků z 15 zpracovávaných odrůd. Vinařství se neustále rozšiřuje a modernizuje. V současné době činí zpracovatelská kapacita asi 70 000 litrů za rok. Adámkovo vinařství přináší každoročně ucelenou řadu moravských odrůd v kategorii vín s přívlastkem. Hlavními zpracovávanými odrůdami jsou Riesling rýnský i vlašský, veltlínské zelené, pálava, frankovka, svatovavřinecké, chardonnay, Miller Thurgau, Aurelius, rulandské modré, muškát moravský, sauvignon a další. Vinařství pořádá řadu společenských setkání a soukromých akcí. Jako součást posezení nabízí i řízenou degustaci vín. Využít je možno jak sklípek a posezení přímo ve vinařství s kapacitou 20 míst, tak i posezení ve velkém sklepě na náměstí u kostela, kam se pohodlně vejde na 60 návštěvníků. Samozřejmostí je zajištění kompletního gastronomického servisu těchto akcí. Ochutnávat vína přímo ve vinném sklípku patří k vrcholným zážitkům všech vínamilců. Snažíme se o to, aby naše vína byla pro vás tím největším zážitkem na vašem stole. Na zdraví. Při dobrém vínku se lehce navazují nová přátelství či utužují korektní obchodní vztahy. Dobré víno by mělo být harmonické, lahodné chutí, mělo by být příjemné a všem chutnat, každému chutnat. Adámkovo vinařství má dobrou dojezdnost z krajského města Brna. Ale i ti, kteří neradi cestují, si Adámkova vína mohou vychutnat a dokonce v parádním sklípku přímo v Brně. A to díky majetkovému a rodinnému provázání s inženýrem Tomášem Vicanem, majitelem vinné galerie na ulici Lužánecká 16 v Brně. Není tajemstvím, že Tomáš Vican byl iniciátorem a producentem filmu Bobule. Filmu o víně a tedy pochopitelně o Adámkovu vinařství. Co je? Oni sklízeli naše víno. Cože? Od filmu k realitě. V prostorách vinné galerie se ocitáme v barevném světě vína a umění. Tak, teď se nalezáme v naší chloubě ve vinné galerii v Brně, v centru Brna u parku Lužánek na ulici Lužánecká. Tak jak snad budete moct vidět, tak je to plně v souladu s naším ústředním motem Vinná galerie Svět vína a umění. Snažíme se tady té formě, kterou jsme si od začátku předsevzali, a proto je vlastně i kmotrem vinotéky hned od začátku Vašek Postránecký, který hrál jednu z titulních rolí ve filmu Bobule. Ale to je jenom jedna taková třešnička na dortu. Snažíme se dávat obsah tady tomu našemu motu Svět vína a umění i takovou každodenní, každotýdenní činností.
tak v těchto prostorách, kde se nacházíme, například děláme pravidelná setkání s umělci, dělají se zde různé vystoupení herců, naposledy tady byl třeba Tomáš Matonoha se svým recitálem, vystupují tady zpěváci, například Bára Štěpánová nebo Laďa Kerndl, autorské čtení našich spisovatelů zde probíhá, naposledy tady byl celý český pen klub v čele s Jiřím Stránským a Alex Koenigsmark, Pavel Werner, bylo tady docela hodně známých zvučných spisovatelů. Pravidelně se tady scházejí herci z městských divadel zde z Brna, konec konců mají tady u nás box, takže to je další taková věc, co se týče svět vína a umění. Takovým samozřejmě úplně vyvrcholením tady tohohle počínání je film Bobule, který je vlastně sám o sobě o víně a o umění. No a to hezké na tom je, že člověk je tady v podstatě v centru Brna a v tom prostoru, kde se tady nalezáte, tak jste najednou trošku někde jinde, nebo se zavřete vzadu v našem vinném klubu, kde máme 200 archivních boxů, které si lidé pronajímají a najednou jste prostě takovém, řekl bych, lepším, hezčím, klidnějším světě kolem. Zavedená a oblíbená vinná galerie nabízí vedle široké škály tradičních i netradiční moravská vína. Mezi ně je možno zařadit i speciální filmové víno Bobulky, tedy slámové víno. Galerie nabízí a dováží i vybraná vína z Argentiny. Zejména z vinařství Tapiz, ležící v provincii Mendoza, a z dalšího argentinského vyhlášeného vinařství La Garde z úpatí And. Ale zpátky k Adámkovu vinařství. To chrání stejně jako i jiné vinaře svatý Jan Nepomucký, patron vinařů a ochránce úrody před krupobytím. Za to Adámkovo vinařství přispívá z každé prodané láhve vína částku 3 koruny na obnovu památek zasvěcených svatému Janu Nepomuckému. Možná i proto víno z Adámkova vinařství chutná umělcům, těm začínajícím i těm zkušeným, a chutná i politikům napříč celým politickým spektrem. Šťastná země, kde politici jsou korumpovány pouze 7 vína. Vína z Adámkova vinařství najdete i v nabídce prodejen maloobchodní sítě Brněnka. Každý tedy může ochutnat odvěký nápoj bohů v podání poctivých mladých moravských vinařů. Nečekejte zázrak, očekávejte pouze lahodnou chuť, jiskrnou barvu a plný buket. Tak na zdraví. Více informací na www.adamkovovinařství.cz a také na adrese www.vinagalerie.cz. Pro Adámkovo vinařství vyrobilo studio Prokop Color Film.